postavíme, položíme. Pojďte za mnou, kluci, dobrovolníci, Petr vám to ukáže. Tak první dva dobrovolníci, nádech, výdech, hoši, možná je to to poslední, co jste kdy v životě udělali, že jste si jako dobrovolníci lehli tady na asfalt. Ne, to byl pokus o fórek, jo. Petr Kraus a dva dobrovolníci. Dobrý. Hlavně se mi kluci necukejte, jo. By pak mohlo bolet všechny. Pojďme. Přední, zadní. Ej, tam to bylo malem na Milana. Možná jsem měl říct, že jsem hubený asistenty. Krása, dobrý, zatím pocit, jdu se podívat do tváře, že se ještě smějou. Zatím se smějou, oni mají radši zavřený oči. Pro jistotu zavřený oči. Opa! To, kamenný tváře, to je ta soutěž na kamenný tváře.